To nesmíš. To se nesmí vydat. To je stejně pek, ty vole. Prdele. Jak mám asi utíct, vole, ještě se musím tam neštu. Šroub na kola. Tam na Udině. Mělo by to samý, ne? 17, no. Kolu, plat. Jo, vydrž, ty vole. Dělej. Kira. Pracuj. Tady je. Kam jde? Někde papala pěnu. Tak je. Tak
Byl to stík, vole, se ptám. Proto mám tu kůži všude mimo, aha, už jsem to pochopil. Hruba pár, tři, dole, tady dva. Můžu být jeden, dole. Počkej. No, chytni ho prstem. No, no. Určitě, no. Kurá, neodpukl. Je to tam. Okay, let's see. Let's see.
Trojka s trojkou a trojka s trojkou. Kira. Jak to vyráběj, šuláci, že to nevychází na papu. Tak to máš tam kýbl. Kýbl s kýblem.